Čau, vítám tě u nového videa a dneska jsme si připravili takový krátký shot s Evem, protože s Evem jsem strašně dlouho nejezdil, za chvilku si řekneme proč, a nebylo to úplně příjemné. Rozhodli jsme se s Domem, že zkusíme udělat takové imidžové video v takovém ruském stylu, proto mám na sobě i tenhle ruský nápis furt bokem. Není to úplně důležité skrze Evo, ale skrze to, co vymýšlíme. A celou zimu bude sranda, já se na to hrozně těším. A začínáme i spolupracovat s klukama v Rusku, takže to chcem trošičku nějak rozvíjet, protože v Rusku ty drifty, ta kultura je úplně nejvíc hustá. Takže jsme se rozhodli, že zkusíme udělat i furtbokem rusky, jsme to konzultovali s klukama, je to tak správně, slangově. A uvidíme, co se bude dít, no, protože, jak říkám, tuhle zimu bude sranda. Víc o tom říkat nebudu, rozhodně bude na co se těšit. A dneska jsme tu kvůli Evu. S Evem jsem nevydal strašně dlouho žádné video, a to z jednoho jediného prostého důvodu, a to je ten, že se mi tam stala závada, protože tady byl Marian Chytka, se kterým jsme fotili nějaké fotky, a já jsem byl úplně tak rozjančený, že jsem šel jezdit Evem. No a já mám tam keramickou spojku a jak to říct, podle mě jsem ji až moc dostal do zátěže a rozletěla se převodovka úplně. Člověk, který to auto nebo tu převodovku dával dokupy, je to člověk, který se zabývá hlavně Evama, tak říkal, že tohle ještě nikdy neviděl. Máme proražená skrz a všechno v ní bylo úplně roztrhané. Je to určitě kvůli tomu, že na Evu... Pokud scháníš auto a chceš se dozvědět o jeho historii, tak můžeš vyzkoušet Car Vertical, který ti dokáže o tvém budoucím autě zjistit spoustu informací. Na Car Verticalu zjistíš skutečný počet najetých kilometrů, zda nebyly kilometry stočené, jestli bylo auto bourané nebo kradené, zda bylo použito jako taxi, v půjčovně, anebo jestli sloužil třeba pro přepravu. Car Vertical ti poradí, na co si dát při koupi pozor, jaké jsou výhody a nevýhody daného modelu auta, který jsi vybral, a spoustu dalších užitečných informací. Pokud bys chtěl Car Vertical vyzkoušet, tak v popisku videa najdeš link se slevovým kódem a můžeš si ověřit právě tvoje budoucí auto. Je to kvůli tomu, že když jsme dělali renovaci Eva, tak převodovka byla jediná, kterou jsme nedávali dokupy. A hlavně u F trpí hodně převodovky. Dost tomu pomohlo i to, že tam mám keramickou spojku, fakt ostrou. A upřímně jsem čekal na to, kdy lehne. Takže to byl důvod, proč Evo jsem tak dlouho nevytáhl, proč tak dlouho stálo a strašně dlouho se čekalo na díly, proč jsem to nechtěl dělat, takže se to nějak polátá, dá se nový obal a čau. Takže jsme to všechny převody se krásně přeskládali, dal se kompletně nový obal, celé se to udělalo na pořádek, použili se kvalitní díly a tohle všechno u japonských aut strašně dlouho trvá. Ale pozitivní je to, že všechno už funguje a my chceme ještě letos natočit určitě aspoň jedno video, které bude vyloženě o ježdění a o ukázání ještě jednoho auta, protože když jsme měli Secret Night Cruise, tak tam byl GG se svojí imprezou a strašně moc vás psalo o to, ať natočíme Evo s imprezou. Takže zrovna dneska přijede GG a budeme domluvat termín na to, kdy natočíme společně nějaké video, protože si myslím, že tyhle dvě auta jsou dva největší rivalové a patří k sobě. S tím, že GG ho má extrémně poladěné a já jsem sám zvědav, jaké to bude prostě porovnat tyhle dvě auta mezi sebou. Spousta z vás se ptalo, co ještě zamýšlím s Evem, co s ním budu dělat, jestli tam budu dávat nějaký headcut a tak. Mně upřímně se to Evo strašně líbí takhle, jak je. Možná časem se tam dá nějaký křídlo, ale na tomhle autě nechci mít ani žádné polepy teďka nic, chci to mít úplně čisté. Udělali jsme tam nové splittery, zvětšili jsme je trošičku, zahladili jsme je a jediné, co plánu, tak jsou tire stickery na kola. Jinak to auto nechám tak, jak je. Vyměnil jsem ještě volant, ten jsem dal jiný, protože vlastně ze 14, ten volant je ze 14. On je hrozně tenký a pevný a skvěle se s ním jezdí, kor v takovém autě na grip. Takže tam asi ve podstatě žádné jako zásadní změny nejsou. Já jsem strašně rád, musím zaklepat, že jinak to auto funguje skvěle, jezdí. A tohle video točíme proto, aby si dostal nějaké informace o tom. A hlavně mě napadla ještě jedna věc, a to je ta, že my s Evem moc netočíme, trošku to šetříme, tak je to trošku proto, že s ním moc nejezdím. A pokud chceš, tak já vyberu nějaké třeba tři nejlepší videa, které vymyslíš. A stačí mi napsat do popisku pod tohle video nějaké nápady s Evem, jaké bys si chtěl udělat. A třeba vyberem ten tvůj a zrealizujem ho. A teďka mi ještě napadá. Jo, Dome, mě napadá taková challenge. Napiš do komentářů pod tohle video nějaký námět na video o Evu
a s čímkoliv, to je jedno, nebo kdekoliv, to je úplně jedno. A ten, kdo to vyhraje, tak budou toho natáčení s náma. To si myslím, že je fér. Svezu ho v Evu, bude s námi natáčení a celý ten díl natočíme spolu. To je podle mě dobré. Dobrá výzva. Takže pokud chceš, klidně piš do komentářů po tohle video a třeba se uvidíme právě s tebou. Já jsem hlavně zvědavý, když tě svezu, tak jestli se budeš tvářit jak dom, když jsem ho svezl poprvé. Ano, prostě to auto je skvělé, funguje skvěle, jezdí skvěle a právě proto bych ho strašně chtěl porovnat s tou GGho Imprezou. Protože já to auto mám ho podle mě docela v ruce a baví mě prostě tím, jak funguje. Jinak ještě takový update videům, což mě mega mrzí, já jsem to říkal i ve videu o tom, proč jsem prodal Variora. My bychom strašně rádi točili co nejvíc teďka jezdecké videa a prostě venku a tak, ale situace je taková, jaká je. A nechceme to prostě riskovat, takže teďka trošičku budeme natáčet více prostě třeba Forzu, hodně budeme točit z garáže. Hlavně představím ten projekt toho závodňáka a představím Winter Package, na který se strašně těším a bude s tím extrémní sranda. To bude určitě, tam bude hodně ježdění jako v zimě, ale spíš taky expedičních bych řekl. No a jinak, co se týká videí, tak prostě je to takové mizernější, protože se nedá prostě pořádně natáčet, nedá se jet nikam na plac driftovat, nedá se prostě vymýšlet tady ty věci, takže omlouvám se, ale věřím, že příští sezonu tohle extrémně doženem a doufám a pevně v to věřím, že pojedou všechny auta a já budu moc hlavně natočit video o tom, kolik mám aut a jaké ty auta jsou, co s nima chystám a tak, protože strašně moc komentářů o tom, kolik mám aut a ať o nich natočím nějaké video. Takže pokud slibuju ti, že pokud příští rok všechny pojedou, tak to natočíme. A ještě jedna otázka předtím, než se půjdem projet. Strašně moc vás se taky ptá na to, jak to vypadá s S14, jak to vypadá se Skylinem. S14 řeší se motor, bude se kovat a přes zimu budeme taky točit ještě renovace 14. Já vím, teď si možná říkáš, že o to se zrenovuje a nebude s tím jezdit. Budu s tím jezdit, nemusíš se bát. Skyline, teďka se dodělali svody, je vytažený motor a čekají se teďka na díly a bude se taky kovat. Takže příští rok bude hodně zajímavý. Mě mrzí to, jak letošní rok dopadl, to, že se nejeli závody, že prostě to nefungovalo tak, jak mělo, ale pevně věřím tomu, že příští rok už pojedeme naplno, bude to fungovat a budeme točit videa úplně se vším, všude a bude to stát za to. Doufám, že jsem ti zodpověděl co nejvíc otázek, které jsi chtěl. Pokud máš nějaké další, klidně piš do komentářů, rád ti zodpovím, buď to nějakým komentářem, nebo natočíme nějaké další video. No a my se teďka půjdeme ještě projet a ty se na to můžeš podívat aspoň z GoPro. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího videa. A nezapomeň napsat ten námět na to video, protože pokud vyberu právě ten tvůj, tak se projedeme spolu a natočíme video spolu. Měj se hezky a zatím čau. Mě u tohohle auta prostě extrémně baví ten grip. To je úplně skvělé. Tebe taky dome? Tobě se to moc nelíbilo, že? A ten grip je super, prostě jak to funguje. Teďka ty semislíky samozřejmě už nejsou tak úplně ideální, protože už je zima. Takže je lepší vždycky je pořádně zahřát. On je srandovní, že než zabere ta turbína prostě, tak je to úplně obyčajný 2 liter. To mě extrémně baví prostě. Tak kdyby si vzal lepidlo a nalepil ho na zem. Jinak to je ten volant, o kterém jsem mluvil, on je prostě úplně tenoučký a dobře se drží. Jakože fakt dobře se drží. Na mokru samozřejmě ty semisliky nefungují vůbec. Ten odvod vody je špatný. Já tam mám teďka Federály 595, tuším to jsou. RSR, nebo tak nějak. A není to žádná sláva, no.
Není to žádná sláva na vodě. Mě strašně baví, jak zapískají ty brzdiče vždycky a každý se otáčí. Hodněkrát jsem zažil dokonce, že normálně si lidi zacpavali uši, kámo. Protože to fakt zvenku je nepříjemný zvuk, prostě extrémně. Takže vlastně, když mi začnou pískat gumy na, či brzdy na... tak, to je špat, tak je to špatně tak doma. Tak můžem tvrdit, že to jsou keramické. Hej, jasné, jasné. Tyhle projížďky úplně miluju. Yeah. Pan řidič byl šikovný. Hodně šikovný. Ten je horší, že ty můžeš po cestě jet prostě v bezpečném autě. S výkonem prostě všecko, s brzdama, všecko udělané prostě dobře. A jedeš slušně a proti tobě prostě někdo vyjede a sundá tě. To je prostě úplně... Co to bylo, ale kam on jel úplně... Nádhera ten výhled. Hlavně mě baví, že sice, víš co, jeden podle předpisu prostě, ale stejně si tu jízdu užiješ, protože ty prostě můžeš tu zatačku projet trošku pod plynem, protože to auto ti poslouchá a drží. Největší paradox je, že tady mám rádio a skoro vůbec to nepoužívám. Většinou je vyple. A taky kdo by ho chtěl pustit, když hraje takový skvělý soundtrack zvuku. Jinak, když jsme nahrávali zvuky do videa, tak se ti líbily, že? Jo, jako jo. To, ten blow ventil tam brutálně vyznil, to se mi líbilo, jak jsi to vytáhl. Hlavně, jsme to točili na, to je taková cihle, jak se tomu říká ten mikrofon? Handheld. Hej. A my jsme ho položili do motoru a to natočilo úplně krásně čisté zvuky. Tak jo, auta už nám trošku odjeli, tak se půjdeme projet aspoň trošku. Mě baví u toho Eva, prostě ty si to, jo, už jsme dojeli, no nevadí. Mě baví, jak ty si to držíš furt v otáčkách, to Evo funguje skvěle v otáčkách. A prostě si to držíš v těch otáčkách a krásně to nafukuje turbo, všecko funguje tak, jak má. Já nevím, jestli slyšíš ten feeling toho blow ventilu, ale to tě prostě úplně povzbudí. Škoda, že je provoz, no, ale musíme se chovat slušně. Je to husté, prostě cítíš to, jak to úplně, zase ty to úplně necítíš ten feel, ale prostě tím volantem pohneš a to okamžitě prostě funguje všecko, to auto je fakt jak načítované. Obrovskou výhodou, co je, tak je podle mě to, že fakt když potřebuješ předjet, tak prostě předjedeš, ten výkon tam je. Co mi vlastně říkal ještě člověk, co to auto dával dokupy, tak, nebo tu převodovku teda, tak je to člověk, který má na zahradě tolik evolučnů, že to je úplně masakr a spoustu má ještě doma. A říkal mi, že tohle jede fakt hezky, že to je pěkně naladěné, že se mu to líbí. Za což jsem strašně rád a děkuju mu. Protože zrovna takého člověka je to super slyšet. Dneska přijede Gigi na garáž, tak s ním natočíme ještě to, jak se domluváme na tu imprezu a možná ji tam i bude mít, takže se na ní podíváme. A ještě tu není. No každopádně na něho počkáme a pokecáme s ním, doufám, že dojede imprezou. A je tu nějaká impreza, ale to nebude Gigi. Nebo že by si koupil to? Myslíš? Necháme si schladit turbo a uvidíme. Každopádně to nějaká impreza stojí, ale těžko říct. Počkej. A, dívej. My, slyšíš? Vlak přijel.
Vlak přijel. Čau, Gigi. Čest. Čau. No, kámo, já jsem o to celou dobu ve videu mluvil, že dneska musíme natočit video. A fakt to je mega náhoda, že Gigi to doma teď přijel, protože jde tady s Kokim řezat nějaké stickerky na auto. A já si myslím, že to musíme dát ještě letos, ne, Gigi? Ej, asi jo, no. Asi jo. Já bych to rozhodil, protože je strašně moc lidí psalo, kámo, o tom, ať natočíme Evo a tvoji imprezu. Já bych možná zkusil potom i nějaký drag race, když se mi nechce, kámo, trapit ta převodovka s tou spojkou, protože se mi teďka nechával dělat a byl to docela randál. Jasné, no. Ale co kdybychom se svezli a trošku bychom navnadili všechny na to, jaké je tvé auto šílené. Může být. Pokud jsi neviděl Gigiho auto, tak se můžeš podívat na, jmenuje se to Secret Night Cruise, ta je na jízda Ostravou, a kecáme tam o Gigiho autě, protože to není úplně jen tak obyčejná impreza. A proto jsme se rozhodli, že natočíme video. Každopádně, nebudem to protahovat, pojďme se projet. Já jsem tam ještě nejel, kámo, takže já jsem zvědavý. Gigi, to by nepískají jenom brzdy. To víš, no. To je nějaká specialita imprezy? To jsou karbonové pasy. Jo? Husté, keramické pasy. Tak, taky. Jaký chceš, taky budu. Dobré. Taky tu mám ty teďkom dvou lamelu. Aha. Spojku, tak celkem sranda. Já jsem kvůli tomu odrovnal kam převodovku. No. Mě na imprezách strašně baví. Aspoň vidíš, jak se třepe kamera, jaký z toho je feel. Ale mě strašně baví u imprezy ten náfuk, kamo. To je prostě legendary. To je chybí, no. Kolik tam máš teďka koní, jsi říkal? 440. To podle mě dostanu strašnou bídu, kámo. Já mám nějakých 370 na 512 krouťák. Ty máš mnohem větší. Ale ty máš 2,5, ne? Ne. Počkej, 2 litr, jo? 2 litr, no. Taky se na tebe lidi divně dívají, že ti pískají brzdy? Pořád. Můžeš doleva možná. Jo. Aha. My jsme to řešili teďka celou cestu, no. Že to pískání brzd, kámo, že někteří lidi to moc nechápou. Nechápu, no. Myslím si, že to víš co. A ty tam jezdíš jaké ty, jaké pneumatiky? No, teďka mám Federaly. A to jsou semi? Jo. Jo. Ty máš jaké? No, já mám Cup Sporty Michelin dvojky. Aha. A ty vole, je to bída, jak to není zahřáté. Hej, no, teď jsme to řešili po cestě, kámo, že prostě tak nezahřeješ tu gumu. Akor teďka, když už je zima, jo. Tak už je to docela... No. Je to, jako na vodě, tak to... Konec, no, voda je konec úplně. To jako, neříkám už vůbec. Já jsem teďkom taky na vodě jel a ty vole, dvojka, trojka... Mi hrabačka. No. A zkoušel jsi s tím nějaké bočky nebo tak? Hej, tím, že to budu zkoušet po té mezináprave. Protože aha. Jak bude ta mezináprava, ještě tak můžeš jakoby přenášet jakoby výkon předek, zadek. Jasné. A ještě s tou řídící jednotkou a jakoby levá, pravá strana. Takže ona tady... A i levá, pravá strana? No, fakt. Takže ono, teďko mi to taková letící kovadlina, protože to nemá teď ani ABS o nic, takže je to takové... V tom má výhodu to Evo, že ono má ty diferáky úplně jinde prostě. Jo. Jakoby ono ty novější imprezy to mají, jakoby, ale tohle to jakoby nemá, no. takže to je kdyby, to je jakoby těžké. Jo, fajn. A to prostě a nemáš tam žádnou vyvažování, jakože na vyvažování paliva. Nemám, ale to ono to totiž ukazuje třeba takový kousíček prostě jakoby víc prostě než tam má být. Gigi, určitě otázka všech. Jaká je spotřeba? Hele, když člověk jede normálně, předpisově, slušně, v klídečku na pohodu, tak nějakých, si myslím, 12 až 15 litrů. Okej. Okay. Jo, tím, že tam jsou větší střiky jedno s druhým. Jasné. No a když člověk jede rychleji, samozřejmě na určených místech, tak asi takových 40 typuju, tak no, nějak. Já jsem tak počítal nějakých 30 u sebe, no. No. Já natankuju za nějakých 1500, 1600 plnou a ujedu tak 190 km. To je dobré, no. Já jsem jednou najel 130 na plno, no. Jo, to je styl. Co už, no. Motorsport. Je to tak. Když chceš výkon, tak musíš mít prostě na benzín. Ale ješ asi 100 oktan, ne? Tam se nic jiného nesmí. Husté. No a nějaké plány přes zimu? No víš co, počkej. To si pošetříme, kámo, do toho videa, co spolu budeme točit. To bude možná lepší. Okay. Ale bude se na co těšit, protože
tohle auto jede skvěle. Škoda, že necítíš ten feel jako my, ale věř mi, že to bude super. Já jsem hrozně zvědavý na porovnání těch dvou aut. Já nedokážu posoudit to zrychlení, jakoby tvojí imprezy a toho Eva, no, já jsem na to strašně zvědavý. Aha. Ty máš nějaký, jaký máš poměr diferáku, to nevíš, že? Ježiš, tak to ne. Já právě bych to taky chtěl zjistit, ale nevím to. Aha. Ale já to mám spíš udělané tak, že já nemám moc vysokou maximálku. Jo, takže spíš jako krátké. Jo, mám to krátké, ale strašně to táhá zase. No, zatím to, no, motor zatím drží, no. Je tam najetých nějakých, já nevím, 15 tisíc asi. Aha. 15, možná o něco víc. Zatím dobré, no. Tak furt plný, no. Jo, dáváš tomu bídu, jo? Musím. Musím. Zajíždím motor. Jo, to chvilku se jezdí slušně a pak se tomu dává kouř, že? Tak. Přesně tak. Yes. Veverky. Musí být. Australské. Ty tam okusil káble, ne? Já bych strašně chtěl staré GTčko, kamo. Hej, já bych chtěl strašně RX 7. RX 7? Mm-hmm. Já bych chtěl GTčko hrozně moc. Já jsem kdysi, když mi bylo 19, tak kamož ho prodával v kombajnu. Úplně nádherné, udělané. A mamka řekla, že si to koupím, takže mě vyhodí z baráku. Takže nevyšlo. Ale jednou si koupím modré GTčko, kamo, se zlatýma kolama, takovou tu úplně klišé klasiku. Polep na boku? Ne, polep asi ne. Bez polep, jo? Čisté, no. Okay. Prostě jenom to lehce snížit prostě a jezdit s tím. Jo. Tam je ten zvuk toho boxera je úplně neskutečný. Je to tak. To prostě stojíš na benzínce a poznáš z dálky, že jede prostě boxer. Je to tak. To mi u toho Eva třeba chybí, že to nemá takový ikonický prostě zvuk. Jo. Je to škoda, ale zase to neklepe. Tam odchází převodovky. Jo, převodovky, tam ty transfery. Jo, tady, já jsem kamo na tom svém tu převodovku, jsem do ní měl udělal díru. No mě se rozstředila úplně, ale samozřejmě to nebyla vůbec levná oprava. Jo. No, ono to je celkem, ono se říká, no, že imprezy trpí na motor a... A Eva na převodovky. Na převodovky, no. Je to tak, no. To máš 100 grady, jo? No jasné. Yes. Já tam mám i CDčko dokonce. To má, jo, tak CDčka tady kazety, jo? Jisté. Série. Ta ručka to je tež sériové. Jo. A tady toto, tak kdyby to netelo. Aha. Ty máš ALSO? Aha. To si ukážem až ve videu. Ale. Ok. Dobře. Akorát to dostává při tom ALSu strašnou bídu to turbo, že? Mm-hmm. Jo, tak jako turbo na to trpí samozřejmě, no ale tak... Motorsport. Tak, přesně. To, je to na to dělané. Mám tam stejné turbo, co máš ty v tom. S14. Jo? Aha. No já už ho tam mít nebudu. Takže kdyby si, Gigi, kdyby si potřeboval turbo, o jednom vím, mám úplně nové. Okay. Takže není problém, stačí říct. Kamož má teďka Evo 10 a taky se mu přidřelo, no, takže buď to bude repasovat, anebo možná si máme to moje. Jasne. Uvidíme. Ale kdyby lehlo tobě, tak když tak ho mám schované. Okay. V tím jsem dávat s externím Westgatem, víš, úplně jiné. Protože to tam je tak divně dopasované a... Není to úplně 100% podle mě. Jo, jako u toho ALSa nejvíc jako co v uvozovkách odchází, tak je těsnění jako na výfuku. No. Jo? Jako turbo s vody. Mhm. Jako je... že se propálí prostě. Mhm. Často, no. To já jich mám už třeba tak jako 5 asi. Si propálený? Můžu... Fakt? Mhm. Já si myslím, že tam už podle mě, jako tam jsou závodní nerezové svody, ale myslím si, že už možná ta příruba bude o trošičku prostě pohnutá, třeba o milimetr, a i když se to prostě stáhne, tak stejně se to prostě jakoby propálí, no, vždycky jakoby na jednom místě, no, takže... A nejde vyřešit nějaké pevnější těsnění? Jako tam by podle mě bylo řešení nemít přírubu, no. A nebo? Víš, jakoby mít prostě svody prostě udělané, ale zase, že to je všechno na míru, jedno s druhým a tak, přesně. Já jsem to vysvětlal v jednom videu, že... Ono je krásné dělat úpravy, točit o tom videa a tak, ale prostě to není o tom, že to nakoupíš na e-shopu, přijde ti to za 2 dny a uděláš to. Jo. To prostě vždycky všechno trvá strašně dlouho. Mm-hmm. Než přijdou díly, než ti přijdou dobré díly, kolikrát se stane, že přijdou špatné nebo nepasujou. Jo, je to je prostě marné.
A co není u Imprezy, co jsem teďka vzpomněl, tak není odpojovač, že? Není. Protože já když zatáhnu rukav, tak mi to odpojí a já můžu furt dávat plyn. Hmm. To je taky obrovská výhoda u Eva. No. Bude to lepší, no. Bude to větší sranda, až bude to DCCDčko, no. Až tam to jde, myslím, 65 na zadek dát a 35 na předek, no. Husté. Takže to bude... To bude cítit. Mm-hmm. My teďka máme na testování až 45 S-ko, AMGčko, a tam jenom je drift mod přímo. Ty si chytneš padla, ono se ti to zeptá, jestli chceš jako driftovat, ty to potvrdíš a ono se ti připne drift mod. To je psycho. Husté, no ty nové auta jsou už husté v tomhle. Ale zase nechceš podle mě nikde rozliskat nové AMGčko ve 45. Jasně. To není prostě 36, no. Asi já jsem slyšel, že ty stavíš 36. Ej, fu. Takhle jako na osobu tady jedem. Aha. Hele, stavím, no. Jo? Jo, jo. A při kombajna? No, tak tyhle jedině Baťoch. Jedině Baťoch. Kupé sedan má každý, takže prostě... To je fakt. Aspoň to bude snížené na rozdíl od Randolfové 4.6. Jo, to je hrozně vysoko, kámo. Randolf to má jak nějaký kamion. Ale s tou V8 to bude dobré. Hmm? To bude hodně dobré. Jsem na to zvědavý. Už jsem o tom slyšel, pár teasingu. Takže na to se taky těším. A budeš driftovat, jo? Ej, no tak určitě, no. Doufám, že to přežije zimu tohoto. A počkej, ty si dáváš V8 na zimu? Ne, V8. Tam bude V28. Takže jo, aha. Norma je 2.8 benzín, ale jasne. Tak Randolph bude mít 8, že jo? Jo, Randolph bude mít, on staví teďka, no. On točí dokonce i videa o tom. Jo. No super, díky za projížďku, za pokec a my se už brzy vrhnem na to, aby se mohli natočit video s touhle Imprezou a s mojím Evem. Takže ještě jednou, měj se hezky a zatím čau. Čus. If you're whipping off work, digging off dirt, or you're in a muck, or you're doing blood, bro, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bro, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live, but you learn.